Vítejte Králický, Jitřenka Jasná. Oznamuji, že dne 6. srpna 2003 budou odnáni 11.30 na městském úřadě ve Starém městě pod Sněžníkem ke společné cestě životem. Tak a teď dojde ta Jitřenka a teď dojde ten Vítejte Králický. Tak musíme jít na městský úřad v 11.30. Kolik je hodin? Já mám. Je 10. Já bych se dávala, já bych se dávala celá se třesu. A vy si pakujete. Já bych se dávala, já bych se dávala celá se třesu. A už jsme velký hlas, pane. Já si mít můžem, já vám dám nádokem kachnu a kuře. Já vám dám nádokem, já vám dám nádokem kachnu a kuře. Kachnu a kuře, dvě hroudy másla. Já bych se vdávala, až bych se třásla. Já bych se vdávala, já bych se vdávala, až bych se třásla. Jo, Do vody, holka, vody!
A jinak spravedlivě potrestá. Šťastně to dopadlo. Tři mrákomory spouka. A dobro opět zvítězilo. Takže vy si všichni tady, já budu hlázet. Kouká, Jenom holky, kluci to vyhělí. Jsi prýmý, tady jsi Jericho, Míšo. Čelíci se budou taky házet? Tadyhle, Elidy. Hej. Tadyhle, je to tady doma. Peťa, je taky stále? Thank you.
červánku.